...29 let, profesionální sportovec, příležitostný komentátor, milovník zvířat a cestování. Tak začal jsem v 11 letech, předtím jsem hrál 3 roky fotbal za Sigmu Olomouc a ke konci těch fotbalových tréninků si pamatuju, že už jsem si prostě začínal driblovat a házet na koš, když jsme hráli v zimě v hale, takže asi ty geny se nějakým způsobem začaly projevovat a od těch 11 jsem pak pozvolna přešel k basketbalu. To nevím, ale vždycky, když se dívám, když hraje třeba Plzeň nebo Slavie, tak jsem hrál třeba s Tomášem Chorým nebo s Lukášem Kalbachem, kteří jsou jako top teďka fotbalisti za Plzeň a Slavii. Třeba jo, ale asi se nebyl až tak dobré. Určitě, jak jsem zmiňoval, tak mě baví to komentování, takže tomu bych se chtěl třeba věnovat. Asi bych chtěl zůstat okolo sportu ideálně a něco asi do televize bych chtěl dělat, nějaký broadcasting nebo něco takového, to mě bavilo.